Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes v podstatě o dvou tématech. Prvním bylo schvalování daňového balíčku v poslanecké sněmovně, druhý je konflikt mezi teroristy z Hamásu a Izraelem. No a samozřejmě tam budu mít i pár dalších informací, byť drobnějších, například připomínka milostivého podzimu. Jdeme rychle na to. Minulý týden v pátek jsme odhlasovali, bohužel, takzvaný daňový balíček já bych to nazval černým pátkem, černým pátkem z hlediska peněženky daňových poplatníků, protože to, co my jsme schválili, je v zásadě zvýšení daní. Žádná konzolidace. A když už se tady bavíme o tom, kde co konzolidovat a kde se údajně budou škrtat dotace, tak jsme se vlastně dozvěděli od vlády, že se obnoví poplatek za obnovitelné zdroje. To je to, co všichni my platíme v těch složenkách za energie. Takže bude tam znovu poplatek za OZE a poplatek za distribuci, když už jsme u toho. No, ale co se odehrálo? Koalice si napevno e, odhlasovala, že se bude hlasovat v pátek 13. 10. v 11 hodin, k tomu se ještě vrátím, což se také stalo. E, opozici neprošel kromě jedné technické věci ani jeden pozměňovací návrh. Tak, a takže to teďka postupně to projdeme. První jsem použil tweet Miroslava Kalouska, takže vidíte, není to nikdo s Ano, e, abyste, si, abyste viděli, řekněme, objektivitu toho, co se teďka tady děje a to, to, co vláda tady vlastně schvaluje a co chystá. Miroslav Kalousek. Naléhavě prosím vládní propagandisty ze Strakovky, aby nelhali, nebo alespoň, aby nelhali tak prvoplánově. Tvrzení, že proškrtáním dotací ušetří daňový poplatníci 84 miliard, je nepravdivé. Ušetří státní rozpočet, daňoví poplatníci však většinu těchto peněz zaplatí z regionálních a místních rozpočtů dotace krajům a obcím, nebo je zaplatí přímo sami ve fakturách, poplatek za OZE, o tom já jsem hovořil. Tak, jinak, to, co tam všechno proběhlo, jaké všechny daně se zvýšily, že nám nebyli schopni odhlasovat, přidat pár hlasů ani pro přesazení kojenecké vody do nižší sazby DPH nebo menstruačních pomůcek, tak to je jen takový signál do té společnosti, že oni prostě tu opozici a podle mě dneska už většinovou veřejnost vůbec neberou v potaz. V poslanecké sněmovně to probíhalo tak, že bylo přihlášeno, tady vidíte fotku, jsem tady pro vás udělal z poslanecké sněmovny v 11.01, minutu poté, kdy bylo Nastaveno pevně to hlasování, kdy ještě bylo přihlášeno 70 poslanců. Takže 70 poslanců nemělo možnost se k tomu vyjádřit, obhájit ty svoje pozměňovací návrhy. Já tu kliku měl, protože jsem se přihlásil mezi prvními. Tak, a teď se podívejme, co na pevné zařazení říkala tehdejší opozice. Bavíme se o roce 2016, kdy byla ještě ve vládě KDU ČSL a tehdejší Petr Fiala. Při jediném pevném zařazení hlasování řekl: Je to znásilnění parlamentní demokracie. Vládní většina násilným způsobem porušila zákon. Připomínám, že jednací řád poslanecké sněmovny je zákon. Zabránila dokončení debaty o EET a nezákonným způsobem si prosadila, že se o zákonu bude v pevně stanovenou dobu hlasovat, řekl Petr Fiala. Tady máte i obrázek tehdejší článek z novinek. Zacpali jste nám hubu a znásilnili jednací řád, kritizuje opozice. Tehdejší předseda TOP 09 Miroslav Kalousek. Vládní koalice dnes zcela nezákonným způsobem řekla mým kolegům. Vy nemáte žádné právo, ucpala hubu 16 nepohodlným poslancům. Je to v rozporu s demokrací. Tweet TOP 09 tehdy. Poprvé od listopadu 89 se stalo, že řada poslanců neměla možnost projevit svůj názor. Zacpali nám hubu v rámci EET. Takže teďka taková drobná rekapitulace toho, když si většina odhlasuje pevně, pevný čas na hlasování. A to se stalo. A je to dvojí metr. Opět je to dvojí metr. A všichni posluchači, zejména z Twitterového světa, se mohou rozčilovat, ale tohle to je, tady, vidíte, tady uvidíte krásný dvojí metr, byť to není v té rubrice, když to zrekapituluji. Takže v tom období 21-2017 se to stalo jednou. Stalo se to po roce projednávání a v tom osudí v úvozovkách zůstalo 16 poslanců, kteří nemohli mluvit. Oproti tomu současný stav je, že se to stalo minimálně po třetí, minimálně po třetí. Stalo se to po třech měsících projednávání, nikoli v poroce, po třech měsících a zůstalo v osudí 70 poslanců, ne 16. To znamená, teďka ta situace je nesporně násobně horší z hlediska frekvence, nadužívání pevného času na hlasování, z hlediska počtu přihlášených poslanců a z hlediska netrpělivosti a doby, kdy koalice není schopná s náma debatovat, a právě tam prostě dát ten nejtěžší kalibr. Pevný, pevný čas. Takže tolik rekapitulace, pokud je o to pevné e, zařazení. E, dál, jak jsem řekl, neprošel ani jeden opoziční pozměňovací návrh, výjima technické změny mojí kolegyně Zuzany Ožanové. To znamená, ze všech 70 návrhů, nebo kolik jich bylo, ani jeden. Rozumíte mi? Ani jeden. To znamená, že všechny ty věci jako Nedávali smysl, nebyly logické. Dokonce u některé z nich, a já se k tomu vrátím v té další rubrice, kde budu popisovat ty pozměňovací, které jsem navrhl já kolem stavebního spoření, tak neměly vůbec žádný dosah do veřejných rozpočtů. Vůbec to nesouviselo. A přesto to vládní většina zamítla. Úplně stejně jako věci, které se týkaly například retroaktivity, která je nepřijatelná. Tak. A teďka, šetřit mají všichni, o tom je ten balíček, budou se zvyšovat daně, bude se škrtat, furt nevíme kde, většinou se bude šetřit na občanech, ty občané a firmy to zaplatí. Ale politici a jejich kamarádi nikoliv. Tak, tady vidíte ten článek, kolik se platí poradcům. Takže nejvíce jich měl Zbiněk Staňura, který se právě vlastně chystá škrtat, nebo chystal škrtat, nebo je toho vlastně gestorem, e, chystá se škrtat i úřednická místa, e, ale přitom dává miliony korun, e, nebo desítky milionů korun svým poradcům. Stejně tak jako Ivan Bartoš. Tak a tady jsou různé příklady, vidíte zase ten odkaz e, v článku. Někdejší šéf komunikace ODS Tomáš e, Bartovský, podle registru smluv uzavřel s ministerstvem financí smlouvu už loni. Celkem si má přijít na 1,4 milionu korun bez DPH. Teď jsou tam nějaké nějací další poradci, například exposlankyně ODS-lenka Kohoutová. Ta má dvě smlouvy v součtu za více než milion korun. To samé, piráti zase jsou u ministra Bartoše na MMR. Například analytik Januš Konečný, dříve pracoval pro pirátské poslance, uzavřel dvě smlouvy, každou na 500 tisíc, nebo dvě smlouvy po 500 tisících bez DPH má i bývalý pirátský poslanec Martin Jiránek. A takhle můžete jít dál a dál. To znamená, všichni se mají uskromnit, jenom politici a jejich poradci a bývalý straníci nikoliv. Zase za mě je to krásná vizitka. To jsou fakta. To jsou fakta. Je to krásná vizitka této vlády. Takže tolik k daňovému balíčku. No a nyní k tomu konfliktu na Blízkém východu. Jak víte, co se stalo, teroristi z Hamásu napadli Izrael. To, co se tam dělo, je naprosto neuvěřitelné. Logicky Izrael připravil a zahájil odvetu která dál pokračuje. A já si nemohu nevšimnout mnoha dvojích metrů, dvojích kilometrů toho, jakým způsobem se k tomu někteří staví. Napříč celou země koulí bych řekl. To, co, jak se k tomu staví západní Evropa, Evropská unie, Spojené státy, univerzity, je za mě něco neuvěřitelného. To je neuvěřitelné, co vlastně ten konflikt tady, co odhalil. Takže pojďme postupně. U nás Nečekal jsem nic od Jakuba Patočky, který to komentoval, to je jako je předvídatelné, tak jsem to sem zařadil, abych jako vás rozehrál. Jako jeden z mála českých novinářů, který se byl v GAZe, musím říct, že mé srdce je teď tam. Těch lidí je mi strašně líto, ale David Hearst má naprostou pravdu. Vynikem toho, co se stalo, jsou všichni ti, kdo dávno přestali v palestincích vidět lidi. Napsal Jakub Patočka, ale nevšiml jsem si, že by stejně takhle napsal to tež předtím, když to byli teroristi z Hamásu, kteří napadli, napadli v Izraeli děti, upalovali je tam, řezali jim hlavy. To jsem nečetl. Já to vždycky čtu u mnoha, u mnoha politiků, novinářů, vzdělanců, až při té reakci na to. To je neuvěřitelné. Další příklad. Eliška Hradilková Bártová. Deník N. Tohle je totální cesta do pekel. Izraelská odvetá už za sebou zanechala víc mrtvých, včetně více než 600 dětí, než samotný útok Hamásu. Jakoby tedy šlo tohle tohleto přepočítávat? Ne. To je prostě zahájení, vyprovokování totální války. Nelze to takhle přepočítat. A než bych vám tady složitě vymýšlel ty argumenty, tak vám tady přečtu e, tweet, který na tyhle ty všechny e, jakoby morální apely reaguje od Honzy Paličky. To není žádný zastánce, ano, jo? tady to opravdu není o politice, ano, versus pěti koalice. Tady za mě je to o tom e, zachovat si zdravý selský rozum a být takzvaně v tomhle v tom případě na té správné straně. Eh, Hamas šel a proaktivně vraždil děti Izraelců, řezali jim hlavy, upalovali je zaživa. Případně pokud se děti nestihly narodit, tak je vyřízli těhotné matce z břicha a u toho volali, jak je Bůh velký a natáčeli si videjka o nutnosti vyvraždit Izraelců mnohem víc. Izrael v rámci odvety předem ohlásil, na jaké cíle v rámci teroristické infrastruktury který bude útočit a vzkázal lidem v jejich okolí, ať se přesunou jinam. Protože Izrael nemá na jejich zabití žádný zvláštní zájem. Hamás to těm lidem zakázal a neumožnil. A teď přijde ta základní věc a ten základní rozdíl, který snad doufám, pochopí, i tyhle vzdělanci, novináři a vysokoškoláci. Teroristé tak nejprve jedny děti povraždili, a druhé nechali zabít, když z nich udělali živý štít, to živý štít. K tomu se potom taky dostanu. A vzhledem k tomu, že lidé jako vy, míněno třeba to byla reakce na tu novinářku tady, jim v tom druhém ohledu sedli na a už viní Izrael z krutosti, tak jim tak taktika vychází znamenitě. Tady mám pro novinářku Elišku a další, dal, další podobné krásný příklad, Hamas staví na evakuačních silnicích zátarasy. Použijí vás jako živé štíty, varuje Palestince Izrael. Takže Hamas prostě přes ty silnice, kudy mají ti lidé odejít, mají na to, měli na to nějaký čas, nebo mají na to nějaký čas, tak ty silnice prostě zablokují, udělat tam zátarasy, aby ti lidé prostě odejít nemohli. Oni se s tím už ani netají, že z nich, že z nich dělají živé štíty. Neuvěřitelné. Tady k tomu hezký obrázek, který jsem objevil na tweetu. Vidíte vlevo Hamás, který střílí a má před sebou ten kočárek, tak je schovan za tím kočárkem s dítětem. Na druhé straně ten izraelský voják, který je naopak před tím kočárkem a chrání ten kočárek. Já si myslím, že ten obrázek přesně ilustruje to, co se tam děje. Já no mám tady další dvojí metr. Po celém světě jsou demonstrace a oslavy muslimů a různých zastánců Hamáse, Hamásu a palestinců. Bohužel málo kdy jsem zaznamenal při zastání se palestinců a palestíny, že by někdo na jedné straně odsoudil ten terorismus z Hamásu a pak by se vyjadřoval k té Palestině jako takové. Jo, tam to odsouzení ze strany Hamasu moc nebylo. A to je ten problém. To znamená, ten dvojí metr je, že teda už slavit, slavit terorismus se může. Tady vidíte zase odkaz. Teroristé dokonce za Hamasu vyhlásili den hněvu, to bylo toho 13. a do ulic po světě vyšly desetitisíce muslimů. To znamená, je možné tedy, jak si oslavovat teroristické útoky, Protože já měl doposud pocit, že ne. A v té aktuální válce na Ukrajině, když někdo oslavoval Rusko, tak se se zlou potázal. Tady koukám, že až na výjimky, tak to těm lidem prochází. Podívejte se, jakým způsobem se to potom dál komunikuje a jaký je na to úhel pohledu. E, ne, já jsem vám ukázal novináře, ale podívejte se třeba na univerzitách. V Americe dokonce e, Hamas podporují na univerzitách. Tady zase odkaz, na, tady z Harvardu, to je úplně e, neuvěřitelné. Po víkendovém teroristickém útoku na Izrael se na amerických univerzitách rozjela vlna solidarity. A teď pozor. Rozuměj solidarity s, palentic, s palestinským hnutím odporu, nikoli s židovským státem. To je něco neuvěřitelné. Na Harvardu se zatím účelem spojilo 35 studentských spolků. Na kalifornské Berkeley dokonce 50 vysokoškoláci. Je to neskutečné. Harvardský vysokoškolský výbor Solidarity s Palestínou navíc o víkendu vydal prohlášení. V němž uvádí, že izraelský režim apartheidu je plně zodpovědný za veškeré odvíjející se násilí. Tady další odkaz. Profesor na prestižní Kolumbijské univerzitě dokonce označil útok Hamásu za inovativní či ohromující. To jako tohle to už skoro máte pocit, že není možné, že se to z toho odehrálo. Všechno tady máte ozdrojované. Jo? Jdeme dál. Jakým způsobem se k tomu postavila Evropská unie? Abych tady nekomentoval jenom studenty a univerzity ve Spojených státech. Tak Evropská unie nejprve razantně zastavila veškeré platby. Podívejte se. To je tento článek. Tak, vydrželo to pár dnů, skoro bych řekl možná pár hodin. A opět Evropská unie jako vždy vyměkla. To je tady. Evropská komise couvla. Platby palestincům nezastavila, jen je přeskoumá. Mě by zajímalo, co tam chtějí přeskoumávat. V momentě, kdy Hamas má kontrolu nad Palestínou, tak peníze poslané Palestíně do pásma Gazy, tak mají pod kontrolou právě lidé z Hamasu. Takže nevyhnutelně ty peníze skončí u teroristů za másu. Radě jedno, jestli v podobě toho, že se za to koupí zbraně, nebo tam budou jako vytvářet ty tunely a podobně. Takže nám skutečně není pomoci. Takže Evropská unie vyměkla. Ale to není všechno. Jdeme dál. Nejenže vyměkla. Ale ona, představte si, dokonce strojnásobí pomoc pro pásmo gazy s okamžitou platností, oznámila von den Leyen. Takže to nově bude 75 milionů er, eur, pardon, 1,85 miliard korun. Skoro bych řekl, že to je e, financování terorismu. Tady, tady furt přijímáme různé ty AML a kontrola peněz, boj proti praní špinavých peněz, boj proti financování terorismu. A tady se posílá z peněz daňových poplatníků Evropanů Směrem k Palestíně, ale kterou má pod kontrolou Hamas. To je vždycky potřeba prostě dodat. To není nic proti těm lidem. Ale to, že oni od roku, tuším, 2007, to prostě tam řídí Hamas. Takže, takže od toho zastavila, potom prověřila a teďka bude posílat trojnásobek. Tolik Evropská unie. Tady zase vidíte obrázek. Tady k tomu. Například, že Hamás vyrábí útočné rakety z vodovodního potrubí. Jsem našel příklady toho, jakým způsobem, jakým způsobem to tam funguje. Takže dokonce někdy i peníze, které mohou skončit v té infrastruktuře smysluplné, tak se můžou proměnit ve zbraň. Poslední věc, těch odkazů a obrázků je hodně, ale nedalo mi to, je tenhle ten obrázek, který podle mě přesně ilustruje to, co jsem předtím četl od paličky, od pana paličky. na to, co já si myslím, to je ten obrázek, kdo on tady provokuje ten, to vosí hnízdo, to je ten Izrael a když se ty vosy na něj rozletí, tak dává ty rozhovory, vidíte tam CNN, BBC a podobně. Teď jsem někde, než jsem sem přišel a točil ten dnešní díl, četl, že BBC odmítá, odmítá pojmenovat Hamas jako teroristickou Organizaci. Tak, takže tolik dvě témata: daňový balíček, konflikt na Blízkém východě, my jdeme na ochranu spotřebitele. Jinak to téma budu dál ještě se jim věnovat v dalších rubrikách. V této rubrice nejprve připomínka, dlouho jsem o tom nehovořil, milostivý podzim, neboli vlastně pokračování milostivého léta ale v té podobě, že se exekuce zastaví tam, kde zaplatíte jistinu a už nebudete muset zaplatit to příslušenství v momentě, kdy to nevymáhá exekutor, ale kdy jde o daňové neboli správní exekuce, vymáhají to ty instituce sami. Česká zpráva sociálního zabezpečení, finanční úřad, celní úřady a podobně. Tak bych chtěl připomenout, že ten čas je do konce listopadu. Je potřeba tyhle ty instituce oslovit, říct, že se chcete Účastnit milostivého podzimu, pokud ta jistina je výšší než 5 tisíc, je možné to jakoby rozpoz, rozposílat, jakoby rozdělit na 12 splátek, že to člověk nemusí zaplatit najednou. To bylo to, co bylo v milostivém létu, tam to nešlo. Tady je to možné udělat z toho 12 splátek. Takže znovu připomínám, do konce listopadu nic dalšího se opakovat nebude. Před náma potom už je jenom poslední věc, kterou teďka dávám dohromady v poslanecké sněmovně po dohodě s ministerstvem zdravotnictví. Vidíte, že to někdy to funguje, že opozice vlastně kooperuje s tou koalicí. Bohužel za mě je to v těch úplně ryze odborných věcech, které je velmi úzká výseč. A teď mám na mysli milostivý podzim ve vztahu ke zdravotním pojišťovnám, ke zdravotním pojištění. Dávám to dohromady tak, aby jsme to rychle dali jako poslanecký návrh a mohli to spustit, mohli to spustit co nejdříve, ideálně od příštího roku, ale to si myslím, že se asi nestihne a té poslední milosti podzim, už nic nebude. Takže kdo máte tyhle ty dluhy, tyhle exekuce, prosím, abyste se toho zúčastnili. Druhá věc k tématu ochrany spotřebitele, vrátím se k daňovému valíčku, jak jsem vám řekl, tisk 488 a moje Pozměňovací návrhy, znovu zopakuju ty, které já tam měl ke stavebnímu spoření, ani jeden z nich neprošel. U některých to celkem chápu. Ponechat současný stav toho státního příspěvku na 2000, oni ho sníží na 1000. Tak tomu rozumím, že to vládní většina nechtěla. Druhý, aby do 35 let, od 18 do 35, si naopak ten státní příspěvek zvýšil ze 2 na 4000. Je to podpora mladých, tam aby opravdu to stavební spoření mělo nějaký smysl, jo? nějakou přednou hodnotu. A nemůže nikdo říct, že to je populismus hnutí ano, kde my směřujeme na ty seniory. Tohle to je zaměřený na mladé lidi, to jsou voliči, pěti koalice. Tak to také vládní většina neschválila. Zkrátit vázací dobu z 6 na 5 let, tam to nemá žádnou souvislost s veřejnými rozpočty, neschválila. Rozšíření účelovosti úvěrů na výdaje na studium Vysokých, vysoké školy. Zase, je to jenom rozšíření účelů, že to nepůjde jenom na stavební věci, rekonstrukce a tak dále. Tak tam to zase nemá vůbec žádný dosah na veřejné rozpočty, na jejich konzolidaci. Je to jakoby, řekněme, rozšíření toho produktu, jeho modernizace, přizpůsobení nějakým novým aktuálním problémům. A to, že výdaje na studium, to si myslím, že teď, když to všechno zdražuje pro ty studenty, že to je aktuální. Zase. Neprošlo. No a neprošlo ani, neprošlo ani zrušení retroaktivity uzměn v neprospěch klienta. To znamená, že to snížení ze 2 na tisíc korun bude za rok 2024. To se vyplácí v roce 2025. Ale ten, kdo je v té vázací době těch 6 let, tak má prostě smůlu. Místo dvou tisíc bude dostávat tisíc a nemůže to vypovědět, protože by přišel i o ty státní příspěvky za předchozí roky. To je prostě za mě retroaktivita, se mě nikdo nezlobí a já se pokusím přesvědčit náš klub, aby jsme v této věci dali ústavní stížnost, protože takhle se podle mě legislativa přijímat nedá. Tak, tolik ve stručnosti a my jdeme na politickou korektnost. Politické hyperkorektnosti se celkem logicky vrátím k tomu konfliktu na Blízkém východu zase z jiného úhlu pohledu. Protože jsem si nemohl nevšimnout, že menšiny v Evropě podporují Palestínu a extrémní pohledy některých muslimů, jakkoliv právě v těchto zemích jsou sami pronásledovány ty menšiny, což je pro mě, za mě jako neuvěřitelné. A krásně jsem k tomu našel některé tweety, které to popisují, tak se tady s vámi o ně rozdělím. Tomáš Šalamon, nějaký druh stokholmského syndromu nebo co, vědí, že v Gaze se homosexuální pohlavní styk trestá až deseti lety vězení. Ve zpřáteleném Iránu je za to trest smrti? Otazník. A teď vidíte tu fotku, jak ty menšiny podporují Palestínu. Vidíte tam? Yes, for Palestin. To znamená, ty menšiny, v tomhle tom, e, sexuální orientace a, a jejich menšiny podporují Palestinu, kde je homosexualita trestná na deseti lety vězení. Na rozdíl od toho, e, jakým způsobem se k menšinám chová stát Izrael. No, a přesto je, je podporují. Tady na to reakce Vojtěch Bednář, říkám tomu, Inherentní atribuce. Kluci a holky z kolektivu v uvozovkách na fotce mají pocit, že potřebují bojovat za svobodu. A protože té své mají více než kolik unesou, bojují za svobodu palestinců. Detaily neznají, ani nepotřebují znát, protože by to mohlo zjistit i detaily z popravy kamenováním, případně poměry v nápravných zařízeních zemích islámského světa. Ale o to nejde. Oni chtějí být těmi, kdo bojují za svobodu, za pěstičkou. Já si myslím, že to krásně popisuje tu absurditu. Já jsem o tom psal poprvé v té své knize Šílenosti doby korektní. Že ty menšiny hájí často právě v rámci migrace lidi z této části světa, kde ale první jsou pronasledované právě ty menšiny. Že máte pocit, že se tak neděje, tak jsem našel tady druhá směna, Otázky Palestiny je feministickou otázkou. Jako levicové feministky se zasahujeme o osvobození všech utlačovaných. Proto musíme odmítnout orienta, orientalistický a imperialistický militarismus izraelského státu, kterýž desítky let soustavně páchá vůči palestinskému lidu zločiny proti lidskosti. Feministky. Tak. Feministky, které by byly jako první pronásledovány na tom území Palestiny i jinde. Neuvěřitelný. Takže tolik, tolik jako hyperkorektnost. No a k tomu, dá to teďka budu trochu ještě košatit, k tomu jeden takový nekorektní vtip. Myslím si, že to zaslouží ta leta doba. Takhle tři holčičky se baví, vidíte to? Můj otec říká, že změna klimatu se bude dále zhoršovat. Druhá odpovídá, můj otec říká, že COVID-19 nás bude pronásledovat dalších mnoho let. A ta třetí, ta zahalená, můj otec říká, že to budou brzy vaše nejmenší problémy. Já si myslím, že to, co teďka vidíme, a zase se vrátím k tomu prvnímu tématu, ty oslavy, ty oslavy e, v západních metropolích, e, takže ten vtip není daleko od reality. A teďka, jak se ten e, ta hyperkorektnost, jak se projevila v té aktuální situaci, to už je za všechny možné myslitelné hranice. Takže v Německu někteří slaví terorismus. A učitelé se o tom bojí mluvit, aby nebyli obviněni z rasismu. Rozumíte tomu? Takže někdo oslavuje teroristy a učitelé o tom nechtějí hovořit, protože se sami bojí, že by někdo mohl nařknout, že jsou rasisti nebo xenofobové. Tady článek na novinkách, tady to vidíte. Učitel v Berlíně se snažil zabránit oslavám útoku Hamásu. Žák ho udeřil do hlavy a kopl do Břicha. No a když pak se na to podíváte, tak zjistíte, že tento incident nebyl ojedinělý. Učitelé z jiných berlínských škol měli německému denníku nahlásit řadu antisemitských výroků muslimských žáků, mezi kterými údajně byly i násilné fantazie o vyhlazení a zničení západu který mají ovládat židé. Oslavovány měly být také islamistické teroristické organizace. A teď to přijde. Učitelé chtějí zůstat v anonymitě s obavy před obviněním z rasismu. Takže tam někdo oslavuje terorismus a vy to tak nahlásíte pokoutně, nenápadně, abyste nebyl za rasistu. My jsme se už úplně fakt jako zbláznili. Ve Francii to zašlo ještě dál. Tam dokonce jeden student v ten pátek, který byl označen, který byl právě označen za den teroru, a kdy, kde byli vyzváni muslové po celém světě, aby se jako spojili, tak tam muslimský mladík při útoku vykřikující Allah Abar právě napadl jednoho učitele nožem, zabil další, vážně zranil. To vidíte, to je ten článek tady další z ČT24. Tak vidíte, tady se ti učitelé ostatní asi nemohou obávat to nahlásit, protože to všichni vidí bohužel v přímém přenose. Až takhle daleko jsme se dostali. A my jdeme na podrubriku dvojí metr. A ani v této podrubrice neopustím toto aktuální téma. A mám pro vás dvojí metr ve vztahu mezi Evropskou unii a agresorem. Hezky to napsal Lukáš Kovanda. Vidíte, on už vlastně ten dvojí metr dneska používá kde kdo, já jsem rád, že se to takhle šíří. A pro mě je to náplň pro každý další díl, za chvilku už budu slavit stý díl, máte se na co těšit, vychází to někdy na začátek listopadu a toho obsahu tam mám právě až do toho listopadu. Tak, Lukáš Komanda, když Rusko podniklo agresivu či Ukrajině, EU jej razantně sankcionovala. Když Palestína podnikla agresi vůči Izraeli, EU jí dále štědře financuje. O tom jsem mluvil. Trojnásobek. Trojnásobek. A není to nic proti lidem v Palestíně. Je to právě proti Hamásu. Znovu to budu tady zdůrazňovat, aby mě tady někdo nevystřihl, že nějak bojuju proti lidem v Palestině. Ne. Tam má to všechno pod kontrolou Hamas. Tak. Takže tady máte krásný dvojmetr ve vztahu ke Evropské unii. Opustím toto téma a pojďme trochu na sport. Dvojí metr. U vtípků jednou je to vtipné a vhodné, a po druhé ne. Co mám na mysli? Takové ty vtípky, co by se stalo za premiéra? Za premiéra Petra Fiali, nevím, vyhráli naši hokejisti nebo fotbalisti, zatímco když byl premiér Andrej Babiš, tak se to nestalo. Takové ty vtípky. No a teď se stalo právě to, že naši prohráli v Albánii. To jsme asi zaregistrovali všichni, 3-0 o studně 3.0. No, Miroslav Kalousek, vidíte, já ho teďka docela často používám, to když se takhle vypraví Andrej Babiš do Albánie, protože on navštívil Andrej Babiš ten zápas. Tak a teď jako vtipný. Václav Smolka, tiskový mluvčí vlády. Když se byl podívat na reprezentaci Petr Fiala, porazili jsme Polsko 3-1. To jsou takové ty vtípky. No a já jsem k tomu napsal to, když je premiérem Petr Fiala. Tak prohráváme jinými slovy jakoby, v nárážce. Když je premiér Petr Fiala, prohráli jsme 3-0. Když byl premiér Andrej Babiš, tak jsme s Albánou fakt jako neprohráli. Jo, Takhle. A tak je to jako for. A najednou se pod tím objevily komentáře na, Twi na Twitteru, že to je jako trapný, nevhodný, e, a, ta, a co tím jako bych chci říct, a proč za to Petr Fiala může. No, tak, jakoby. Takže ti vzdělanější voliči pěti koalice jsou tak natvrdlí, že nechápou, že to je nadsázka, že to je for reagující na jiný for. Takže tyhle zty, jakoby vtípky se můžou dělat jenom jedním směrem. Je to fur dokola, už je to fakt jako e, únavný. Takže tady jsem si to takhle užil. Máte tady obrázkově, krásně za sebou seřazené a my jdeme na poslední rubriku. V této rubrice zajímavé komentáře ze sociálních sítí bych tady mohl dát desítky, stovky různých, často absurdních, obskurních bych řekl, komentářů k tomu konfliktu, který je teďka na Blízkém východu. Ale já jsem si řekl, že to teďka pojmu trochu jinak pro tuto rubriku. Měli jste totiž pocit, že už jste slyšeli a věděli všechno, pokud jde o výmluvy na Andreje Babiše? Tak já vás teďka přesvědčím, že jste se mýlili úplně stejně jako já. Totiž minulý týden vyšel průzkum, ze kterého vyplnulo, že hnutí ANO jdou preference nahoru, zatímco stranám pěti koalice razantně, razantně dolů. A je úplně jedno, jestli se počítá jednotlivě nebo v rámci dvou koalic. Matěj Gregor k tomu napsal. Vládní strany se stále propadají v průzkumech. Lidé vyčítají špatnou komunikaci a lhaní. Reakce vlády? Více antibabiš. Jo, protože vláda a vládní politici zase rozjeli toho antibabiše. Já jsem vám tady dal příklad s tou Albánií, což byla nadsázka oběma směry. Ale oni takhle dělali vlastně v zásadě ve všech tématech. Samozřejmě to bylo nedílnou součástí obhajování toho daňového palíčku. Tak. No a teď, proč to tady dávám, je reakce Jiřího ružičky. To je už je fakt jako neuvěřitelný. Vzhledem k tomu, že z obrovské části je ten propad způsobený Babišovým lhaním o vládě, tak je snaha omezit Babišovo lži logickým krokem. Takže, vážení přátelé, vážení diváci, to, že pěti koalici a jednotlivým stranám klesají preference, za to ne nemůže jejich výkon ve vládě, jejich výkon v poslanecké sněmovně, ale za to může Babišovo lhaní. Takže Andrej Babiš mohl za všechny věci, když byl premiér a mohl za to, mohla za to jeho vláda a Andrej Babiš za to může i přesto, že je v opozici a vládne tu už dva roky někdo jiný. Jiří Růžička tomu teda dal korunu. To si teda myslím, že jakoby vymlouvat se na předchozí vládu jde v Lepčem. Zadlužování, inflace, že to má nějaké spoždění a tak dále. Dovedu si to představit, jakkoliv mě to rozčiluje, OK. Ale vymlouvat se na to, že ten propad preferencí, propad sympatí lidí je způsoben tím, že Andrej Babiš údajně lže, zatímco vláda je úplně perfektní a ti, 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 lidé jakoby to asi nechápou, to, je, to si myslím, že je rekord. To je rekord. No a tímhle s tím rekordem a touhle s tou absurditou bych se s vámi pro tentokrát rozloučil připomínám že i když je to psané černé na bílem nemusí to být černo bílé a za týden opět naviděnou a naslyšenou